Evropská unie nám zakazuje dělat delší videa než 4 minuty. Žába? To je Spotted Toad, ropucha modravá. Brouk? To je... Jo, to je světluška. To je světluška. My jsme se tam rozhodli, že tam budeme jako chvíli sedět a pokládák tam za ten brouk a to je jako o poznání větší než ty naše berušky a taky ty jako světla, co tam měly, to vypadaly prostě jako beruští dálkovky. Shiny okolo. A tady už se vracíme do salu, tady tuhle ten kámen je z nějakého důvodu nějaká jako strašná atrakce. Tak jsme se tam mohli podívat. Viděli jsme nějakého guana. Ne, to je Curaçao. Jo, to je Black Curaçao. Hoko pospolitý. Hoko pospolitý, výborně. Jo, to je ten, z toho dělají ty lodě, nebo ty vesla pro ty lodě, Amazony. Ne, to jsem já, prosím. Ne, to jsem Cestou jsme se stavili na letišti, zrovna začalo pršet, tak můžeme takhle schovat. Tady vidíte to typický počasí, když se to do toho hobuje. A vrátili jsme se zpátky do našeho karbetu. A součástí našeho karbetu byla kuchyňka. Se nám jako velice líbilo, tam byl jako plynový vařič. Takže jsme přešli na naši standardní stravu, což byly těstoviny s ratatoule a se žampionama, protože to bylo to jediné, co měli v tom obchodě, co se jako dalo žrát. Takhle spokojeně. Si tam ještě žili další... Ty místňáci teda taky jedějí tohle, to jsou to jako neloví v džungli něco. My moc nevíme. Ty místňáci nejsou sdílní, oni jednak mluví jenom francouzsky. A druhak jako je zřejmý, že těma turistama trochu opovrhují. Takže jakoby do řeči se tam s námi jako nikdo nedává. Prostě. Že všichni mají jako nějakou zahradu, kde si pěstují ovoce, jako jasný, že tam bylo strašně roste všude. A nevím jak v Saulu, ale víme, že v těch jiných místech jsme v noci potkávali lovce s flintama. Jako, a je to asi ten důvod, k tomu se dostanu, je to vlastně ten důvod, proč je tam relativně málo šelem, který oni střílejí, a proto je tam všude tak strašně moc těch malých hlodavců. Nejspíš, protože je tam prostě malý predační tlak a ty krysy ty oni neloví. Takže francouzská Guyana je nejlepší místo, kde vidět tropický vlčice a hlodavce. Protože prostě jsou tam jako strašně kroutí. Na zahradě potom byly takovýhle, tohle je hmyz, to je hopper. Tohle z toho? Jo, tam jsme se prostě prošli po zahradě, chodili jsme tam hmyzíky, tohle je asi možná nejlepší jako hmyz, který jsem viděla. To se jmenuje anglicky True Hoppers a patří tam plenhopři, trýhopři, cikády. Česky se to jmenuje, aspoň pustovo se tomu říkají, když jsem to zapomněla, něco takového. Vím já. A tohle je všechno vlastně z té skupiny, která je teďka moje hrozně jako oblíbená skupina, protože tam jsou hrozně jako zajímavé věci. Třeba tamhle vpravo dole to má takový jako štít na sobě. Prosím tě, budeš tam ještě vrátit tu fotku? To je tohle. No, a popsat mi, co to vlastně je. No to má oko, tady to má nohy a ten zbytek je jenom jako paráda. Jo, tam jsou křídla vidět takhle. A co to je? Je to hmyz. Je to normálně prostě hmyz, který se snaží vypadat jako nějaký kus nějakého dřeva. Je to příbuzný cikáda. Je to prostě jako maskovací zbarvení. A tady tohle je jako relativně nenápadný, že to někde na nějakém stromě. A je to asi maličký, ne? Jo, je to maličký. Ty musí najít větší štěrbinu, aby se tam dostal. Všechny tyhle věci jsou tak jako hodně malinké. Jo, a pak jsme šli dělat inverzní web watching. Ono totiž pršelo většinou jako večer. A pak to nemělo cenu chodit někam ven. Čili jsme začali vstávat ve 3 ráno. A chodit jako v té tmě jako ráno, když jde slunce. Tak tohle je common red, ne, to je Northwestern Red Brocket. To je prostě druh jelena, který tam žije kolem té vesnice. A tohle byla první malá bačička. Já jsem vlastně chtěl vidět ty malé bačičky s těma dlouhýma ocáskama. Tuhle se nepodařilo určit do druhu. Nevíme, jaká je. Striped Face Bat. Tohle je Sequinged Bat, nevíme přesně, který druh, je to Sacopteryx. V latině tohle tam takhle už jako celkem zasvítání viselo na stromě, na straně stromu, tak jsme si to vyfotili. Že netopíří v letu, to my nevyfotíme, takže my ho dáme, když někde sedí. A došli jsme na vyhlídku. Máš tam později fotku, která distribuuje. No dobře, no. Došli jsme na vyhlídku, tohle byla jediná vyhlídka, kterou jsme tam jako dosáhli. Jako většinou tohle to zarostlí a není tam nikam vidět. Takže takhle jsme byli na východ slunce na vyhlídce a takhle to tam vypadá po tom, co... No takhle to vypadalo, že dneska jdu přes Brdy. V podstatě.
Takhle to tam vypadalo po tom, co slunce vyšlo, takže prostě vidíte, jak je tam krásná ta krajina, ale je hrozně málo míst, kde by bylo nějak někam vidět. Je to všude kopcovatý, ale totálně zarostlý. Na věžičce byl gekon. Northern Turnip-tail gecko. Ten nemá český A takhle tam vypadají ty lesy zase prostě tak jako pro nějakou ilustraci celého toho, celé té situace, takhle tam vypadají lesy. Já chápu, že to je jako prostě dík v nějakém lesoparku. Žába veliká, fakt veliká žába. Ropucha obrovská. To je Ivanina noha, že jo? Motmot? Ne, Motmot? nechtějí začít. To je Amazonie Motmot černolící. A tohle je kinkajou, tohle je prosím vás šelma, to je jedno ze dvou šelem, který jsme viděli, to je medvídkovitá šelma. Je to kinkajou. Ty už jsme taky předtím viděli v Ekvádoru i v Brazílii. Ne, tam ještě toho ptáka předtím. Motmot. Ten je fakt dobrý. Jo, motmoti jsou papíry. Párkáč. A to je lelek, to je Blackish Nightjar. Lelek černavý. Nejlepší lokalita na lelky bylo to letiště. My jsme chodili po hlíní cestě kolem letiště a v té ploše se prostě třpitili ty oči těch lelků. My se vždycky k němu přišli a vyfotili jsme si ho. Lelci mají strašně odrazný v oku, takže se nenajíš. Taky tam byla variegated Tynamo? Ne, to je Cinereus. Cinereus Tynamo. Česky Tynama podrostý. A okolo vesnice byly takový jako clearingy v tom lese, takže tam mohl i člověk vidět nějakou krajinu kolem, tak to bylo takový milý. Tam byly jiný druhy ptáků. Taky tam byly hnízda oropendol. Tady tyhle ty věci, to už možná znáte z našich vyprávění. To jsou hnízda tady těchto z těch velkých barvních. Tam si na ně nese materiál. Green oropendola, vlhovec zelený. To jsou hnízda oropendol. A tohle je silnice na letiště. Jediná silnice někam a mají tam teda 4 druhy opic, teda 5, že jo, tam byly ty haulezy. Ty jsme viděli jenom hluboko v džungli, ale okolo vesnice byly spider monkeys, brown capuchin, golden handed tamarin, všimněte si jeho zlatých paží, a common squirrel monkey, kotul veverovitý. Nemá zlatý paži, mám zlatý jenom Myščky. Papoušek? To je red and green Macau ara zelenokřídlý. Purple throated fruit cow. Počkej, to mám taky napsané, jak se jmenuje česky. Kotinka purpurovohrdlá. Skink. Ten nemá český název, to je South American Spotted Skink. No, a už se vracíme na letiště a my jsme vypadli ze Saulu, takže takový bylo počasí před naším odletem. Takhle vypadá to letišťátko. A přiletělo letadlo, což je úplně neuvěřitelně vtipný příběh pro přátelé letadel. Protože tohle je let Kulovice L410, letadlo vyrobené v České republice, stále s českou registrací. A přátelé, neuvěříte, toto je můj 410. let letadlo. Jako fakt jsem si to nenaplánoval, ale toto je můj 410. let letadlo. A jako 410 je ve světě nejznámější český export. Prostě jako zbraně a letadla. To je to, co lidi jako znají, že Češi vyrábí. V Africe je to jako nejběžnější letadlo. Prostě to je to, na čem žije Afrika. Poté to vydrží. Takže jsme nastoupili do letadla, kde jsme se hrozně smáli tomu, že nouzový východ, a přišel pilot a říkal, vy jste Češi, co? Takže to bylo velmi milé. No ale Ivana si odnesla teda jako nějaký stopy z té návštěvy toho Saulu. Nebylo nám úplně jasný, jestli ta noha exploduje, nebo se jako bude prostě něco kouslo. Tak jsme posílali, naší kamarádci doktorce jsme posílali vždycky jako updaty toho, jak ta noha vypadá. Ona nám nikdy neřekla, že bychom měli amputovat, takže jsme jako pokračovali dál. My máme takovou doktorku na telefonu, kterou asi nikdo z vás nezná. Je to telemedicína. No, kterou tady nikdo nezná. No a půjčili jsme si auto a následuje teda výlet. Jo, autopůjčovna udělala velkou chybu. Ano, půjčila nám auto, které právě vyjelo jako z továrny. Jo, 5 kilometrů do takometrů. To jako neměli dělat. To nebylo moudré. A bylo to super. Byl to malinkatý hybridek. A to je úplně skvělý na to pozorování zvířat, protože když člověk v noci jede, tak ono to jede na tu baterku, úplně potichu. Jo, já když to pozoruju svým autem, tak někde zastavím a tam hrkotá ten můj motor a mám ho vypnout, nebo ne. Tohle z toho, když člověk jede 10 km za hodinu, tak to vypne motor. Čili jako krásně tiše, člověk může jezdit za těma zvířatama, je to fakt skvělý. Jsme jeli dřív sem, to je South Maripa,
tam jsme si udělali vejlet, pak jsme byli tady na piste Matarony, o tom ještě dost uslyšíte, tady jsme byli v Campu Bonaventure, tu vede ta piste de Bellizon, po který, jak vidíte, se nám nepodařilo proniknout ani kousek, na to ještě nějakou významnou cestu do Saulu. Pak jsme se stavili tady v Route de Cau, kde je přírodní rezervace Trezor a pak už bude další. A časově jste tam byli jak? To auto jsme měli půjčený 2 týdny a další týden jsme byli v tom Saulu předtím. Jsme byli týden v Saulu a pak jsme měli 2 týdny půjčený auto. A bylo to tak akorát, že jsme stihli projet jako akorát, co jsme jako chtěli vidět za ty 2 týdny. Jo, ono to není dlouhý, jako odsud sem člověk dojede tím autem tak za 6-7 hodin. Jo, jako není to daleko, ale je tam prostě strašně moc věcí, kde se zastavit. Když jsme přijeli do South Maripa, tak na té odbočce byla tahle velká cedule, kterou já jsem si vyfotil a rozpoznal jsem si to nějakým překladačem a šel jsem se zeptat na benzínku, co to znamená. A to prosím vás neznamená zákaz vjezdu na tu silnici, ale jenom zákaz vstupu do ruin karbetů, který tam dál existují. Prostě, protože jsou nebezpečné, takže jsme se jako báli, ale problém nebyl. Dojeli jsme nakonec silnice, zbalili baťohy a vyrazili na dlouhý trek do 7 km vzdáleného karbetu, který jsme teda dělali přes noc, protože 7 km je na nás hodně tady v tomhle počasí. Golden Handed Tamarin. Cesta nebyla úplně v nejlepším stavu, což jsme věděli, bylo tam jako celá řada barovných cedulí, že jako mosty jsou jako ve špatném stavu, ale nějak to šlo. A byly tam takovýhle mola, a když člověk vlezl pod molo, tak tam mohl fotit netopíry. To je pro mosty zbet. Tohle bylo teda jako, tahle ta fotka netopíry má mnohem další historii, než jak to vypadá, my jsme tam přiletěli k tomu molu, prošli jsme se na molu, vyletěl spod něho netopíři, tak jsme se tam koukali dolů, tak jsme lezli pod molo. Tam už jako, tam buď nebyli, nebo hnedka uletěli, pak jsme jako vyhlíželi nic, tak jsme se tam pak stavili cestou zpátky a tam jsme se jako opatrně proplížili pod molo a všechno udat. A tam na nás ty netopíři čekali, nechali se vyfotit. Jde se okolo té řeky, která tvoří hranici s Brazílií a byli jsme z toho trochu rozpačitý, protože po té řece jezdili ty motorové lodě a to tábořiště, kam jsme šli, bylo na břehu té řeky. Ale za první teda ten karbet, ke kterému jsme šli, nebyl v nejlepším stavu, čili jsme si postavili stán tady jako vedle, aby na nás nespadl. A druhá v této části tady tohle rameno té řeky, toho bylo naprosto nesplavný, takže tam byl klid, nikdo nás tam neobtěžoval. To jsem prosadila, já jsem se to chtěl postavit ten start pod tou střížkou, já jsem to koukala tak jo, tak to postavíme vedle a druhý den tam spadl kus stránu, jako na to místo, kdy to chtěl zapostavit. V noci jsme si tam hledali nějaký sovce, ale jediné, co jsme našli, je Ferreira Tree Rat, to není Brazilian Tree Rat, to si možná všimnete, že je to chudná krysa, než se s tím. Ale Ivana si vyřádila se svou novou hračkou, tohle je šnek a tohle je ultrafialový šnek. Teda, když se na něj posvítíte UVčkem, tak on prostě trošku světilkuje. Je to pěkný. No a Ivana se tam prolejzala s poťákem okolo řeky, kolem takových jezírek a najednou vykřikla hrůzou a spadla po kolena do vody, protože tam spíš jako do puste. Protože tam překvapil takový had. Trošku jsem se co to je za hada? To je nějaký coral snake? Ne, to je... Ježíš, tady jsem ho měla někde. To je velký? Má něco v hubě, ne? Má v hubě půlce, byly tam půlce a on tam čouhá z huby ocas. Nemusíme vědět, jak se jmenuje. To je Brown Banded Water Snake. Je to něco užitkovitého, ale je to jedovatý. A takhle to vypadalo. Bála jsem se správně. A takhle vypadalo to jezírko, ve kterém se tam Ivana vykoupala. Ne příliš úmyslně. Jestli jste si nevšimli, tak to bylo celý v lese. Tam byl takový les, tohle je ta řeka, jsme chtěli vykoupat, to jsme nedělali a byli tam brouci. Tohle jsou ty karbety, do kterých se nesmí, tak už v nich spalo několik lidí a v těch, co nespalo, jsme se šli podívat a byli v nich netopíři. Tohle jsou zase sakopteryxové, pravděpodobně jiný druh než v tom lese, ale nejsme si jistí. A tohle je úplně jiný druh netopíra. Když se na to podíváte, tak tyhle netopíři mají takový jako uši, které jsou takhle a tyhle netopíři je mají takhle širší a tady takhle to. A tohle se jmenuje dog-like bat, jako pso, že vypadá jak pes, že má takový jako čmáček, tak to je dog-like bat. A taky tam byla giant ameiva. Ameiva obecná. To je nejčastější velká ještěrka v dropech. A velmi vtipná záležitost je tenhle pták. Tohle je totiž Pompadour cotinga, to je pták, kterýho jsem chtěl asi jako nejvíc vidět.
Akorát tohle je samička. A já jsem si to ten sameček je jasně šarlatový. Tam potom bude sameček, je to jako extrémně zajímavě zbarvený. Tak. A byli jsme strašně nešťastní, protože ve všech ptačích reportech lidi říkali, jak jich tam viděli spoustu tam a my furt nic, tak ve skutečnosti jsme to viděli už jako druhý den toho, kdy jsme měli půjčený auto, jenom to byla samička, tak jsme si toho jako nevšimli. To je Kotinga vínorudá. Tady v tom jsem se byl vykoupal, to bylo hrozně příjemný, to bylo u silnice. A tohle, přátelé, je Piste Matarone. Takže my jsme jeli tady po té hlavní silnici a my jsme dobře věděli, že ta největší atrakce francouzské Guiany je za touhletou odbočkou. Tohle je síť těžařských cest, kde se těží dřevo. Ale nikomu v podstatě nevadí, když se tam člověk potlouká a jezdí si tam autem. A tohle je, co se nám tam eventuálně podařilo vytrasovat GPS-kou. Tahle trasa má asi 40 km, která tady je nakreslená, to jsme projeli autem, ale dalo by se jet ještě někam sem autem, určitě tímhle směrem to ještě pokračovalo. Ještě tam byly prostě nějaký odbočky, které jsme buď neměli čas, nebo to nebylo úplně skvěle, budu jezdit naším autem. Takže je tam jako fakt hodně prostoru, kde se dá bejt a my jsme tam jako jezdili. My jsme tam byli jednu noc teďka a pak se tam ještě vrátíme na konci výletu, protože se nám to fakt strašně líbilo. A tak to tam vypadá, prostě občas tam jsou nějaký takovýhle velký jako těžby toho dřeva, ale ten les je jako v dobrém stavu, ten není jako nějak jako vyholotěžený, to je naše autíčko, naše hybridní Clio. A ta cesta byla dobrá, tam bylo jako. A to není čtyřkolka teda? Ne, není, to je hybridní Clio. To je takový auto do města. Takový auto do města, no tak už tam člověk jezdí, prostě jako žádný stres, že jo, tak. Pták. To je dravec. Ano, to je red-throated karakara, Chimango rudohrdlý. No a přišla noc, ještě předtím, než přišla noc, tak jsme viděli přes cestu přeběhnout aguty, nikoliv akuči, ale aguty, to je další podobný zajímavý vodavec, kterýho jsme nakonec vyfotili úplně na poslední štaci toho výletu, takže ten tam nakonec bude. No a v noci jsme začali nacházet lenochody. Tohle je Linoaleus tutouslos, čili to je dvouprstý lenochod. Na většině míst jsou vždycky dva druhy lenochodů. Jeden dvouprstej a jeden tříprstej. Jo, to se taky jmenuje český lenochod dvouprstý. Lenochod dvouprstý. A tohle je Pale Throated Tweetout Sloth. Takže tohle je místní tříprstý lenochod. Lenochod tříprstý. Výborně. Tak zrovna ty dva druhy, které jsou tam, jsou dvouprstý a tříprstý. To je krásný. Tohle je Guiana Red Kotinga. To je další z těch strašně atraktivních ptáků. Kotinga krvavá. Kotinga krvavá, který jsme chtěli vidět, bohužel jsme ho viděli jenom takhle v noci. A jako v noci člověk může napozorovat spoustu skvělých ptáků, třeba tohle je... Purple honey creeper, větověl purpurový. A tohle je naše tábořiště. Tu je most na té cestě a tam se prostě nedalo nikde vytábořit. Jo, tam prostě všude, kde by se jako zaparkovalo, tak tam byl les. který byl totálně zaostlý. A když tam byla mítina, tak ta mítina byla buď bažina, anebo to byly taky jako půlmetrový hromady štěrku. A tohle bylo jediné místečko, kde se dalo jako zaparkovat na břehu a dojít si sem a tady si na tom ostrůvku postavit stán. Akorát tam bylo úplně šílenýho hmyzu u té řeky, takže stavba stanu byla jako poměrně obtížná a bylo tam vlhko a vedro. Jako náročnější místečko v táboření. Kousavýho hmyzu? Strašnýho hmyzu. Jako bylo tam tolik hmyzu, že bylo jako obtížný dejchat a vidět. Jako mechanickýho hmyzu. To táboření bylo vůbec takový jako trošku náročný, protože člověk si jako postavil ten stán, lehnul si do něj a bylo mu vedro. Jsme se jako v tom stanu ovívali a pak se nám nějak jako podařilo usnout. A když na nás ráno začalo svítit sluníčko, tak už to bylo jako vůbec strašný. Takže z toho jsem jako nebyl úplně nadšený a bylo překvapivě obtížné se někde vykoupat. Tohle bylo jedno z mála míst, kde se dalo opravdu dostat k nějaký tekoucí vodě v tom pralese. Jinak prostě všude byl člověk v místě, kde furt strašně chcelo. A furt byl hrozně špinavý, protože tam nebyla nikde žádná voda, protože by se šel vykoupat. Bylo to jako až jako trošičku absurdní. Pod mostem... Vstoupnul si do toho deště? Možná šlo. Pod mostem byli zase provozci z Bec, ty samý, jako byli v tom karpetu na začátku. A po cestě jsme viděli dalšího z Northwestern Red Rocketa. Přiběhnou přes cestu. A viděli jsme taky tohohle ptáka, kterýho jsem taky chtěl strašně vidět. Takhle vypadá sameček, tak toho jsme samozřejmě neviděli za sebou dobu, ale podařilo se nám vidět aspoň příslušnou samičku. Člověk má vždycky ty sny, co pěknýho tam uvidí, a pak vidí prostě ty samičky. Obecně jsme tam byli ve strašně špatnou dobu na pozorování ptáků. Víme z reportů lidí, co pozorují ptáky, že prostě v jiných obdobích je to mnohem jednodušší. My jsme tam prostě byli v době, kdy už byli vyvedený mladí
ptáci prostě nehnízdili a nebyli tak snadno k pozorování. Kotinka třpitivá, ale to je taky možná důvod, proč my jsme viděli hodně těch jako nesamečků, protože ty mladí vyvedený ptáci vypadají prostě jako samičky. Tohle je Guiana tucanet, to je taky místní endemit. Arasary zlatovící. A zlatovící. Plasli jsme se přes kapsu a ubytovali jsme se v dalším karbetu v kempu Bonaventure, což bylo jako takový tábořiště s karbetama, kde jsme si jeden pronajali a to bylo výborný, protože tam měl vlastní koupelnu. Člověk mohl jako dojít tamhle a vykoupat se, tak to jako šlo, to bylo milý. A přímo v zahradě toho kempu byly takové jako... Forktail wood nymph, kolibřík nymfový. A tady taky v této oblasti byla celá řada mravenců. A schválně, jestli uhodnete, co na tomto snímku není mravenec. Je tam několik věcí, co není mravenec, některých jsou Vlevo nahoře? To vlevo nahoře. Jo. To je termit, to asi chápete. A ještě je tam několik věcí, co nejsou ani mravenec, ani termit. Vpravo nahoře. Tohle? No. Ne, to bude v pořádku. A taková ta druhý odzor, čtvrtý zleva. Tohle? To ono. Ne. To když mě nechala hádat Ivana, tak jsem řekl, že tohle, ale není to pravda. To pod tím. Tohle, to je taky v pořádku. A vedle, to je to. Tohle. Ne, vedleš. Doprava. Na druhý Doprava. To. To je mravenec. To je mravenec. A co to dole, ty dvojčata tam? To jsou taky mravenci. Tak jsem zde zbyla. Tak, ale tak přátelé, spoilery. Tohle je nějaká ploštice, Cože? která se tváří, že je mravenec. To je jako nejplatý pleštice, ne? Tohle to samý. A tohle jste měli poznat, tohle už bylo na té koláři s těma hopama. Jo, tak to ještě, ať se můžou lidi podívat, jak strašně jinak vypadají. Jo, tohle není mravenec, protože ta věc má oči tady a tělo tady a tohle je jenom pro pokrasu. Jo, to je jenom... To ještě pochopila, ale to vedle z toho Jo, má tohle- Má to prosím tě sosák. To je jako mravenci nemá. Tamhle to je jako to samý, to úplně vpravo a má to ten sosák složený pod sebou, takže to jako fakt musí člověk dávat. Ale tohle má sosák, jako to je prostě prozrazení, jako, že to není blanokříž. No nic. Tam bude ještě vínici. Jo, tady jsou vyříznutý viníci. My tady ty mravence máme, protože tady chceme vyprávět příběh, který nemáme žádnou fotku. My jsme se ubytovali v tom kempu Bonaventure, který je na začátku Piste du Bellison. Čili bychom mohli vyrazit autem směr Saul a podívat se, jak hluboko se dostane. Čili večer kolem západu slunce jsme vyrazili, vyjeli jsme po Piste du Bellison, dojeli jsme na policejní checkpoint, tam si zapsali naše občanky prostě, jako, protože tam se to musí hlídat kvůli smuggling a terorismu prostě. Což bylo taky vtipný, protože oni si od nás vzali občanky, zalezli si tam do té jejich budovy a asi po 4 hodině se vrátili a ptali se Honzy, kde to má napsané jméno na té občance. Tak jsme vyrazili dál a po chvíli jsme dojeli ke spadlému stromu. A přes cestu prostě spadlej rozježděný strom, ale rozježděný prostě džípama, takže tím autem nešel před. Tak jsem k tomu stromu přišel, že ho odhodím. Taková ta věc, co tam ležela. To nebyl kmen. To bylo mraveniště, který bylo na tom stromě a spadlo s ním. Takže já jsem na ně jako šáhnul, zjistil jsem, co to je. Utek jsem, byl jsem plný těch mravenců. A pak jsme prostě jako strávili 4 hodiny tancem kolem auta, že jsem ze sebe sklepával mravence. A pak jsem to teda musel vycouvat. To co se vysvlíknul. Já jsem dostala kalhot, já jsem dala z mravence. A pak jsem to hold musel vycouvat a za 4 hodiny jsme opět projeli kolem policejního checkpointu zpátky, no, takže jsme byli za plný kopce. Naše návštěva za checkpointem trvala kratší dobu než jejich luštění našich občanů. Čili jsme byli za kopce, prostě výlet po Piste du Bellison se nekonal, tak jsme se podívali okolo Camp Bonaventure, no co jsme tam našli. Mravence žeroucího termita. Tohle jsou prostě mravenci, kteří pořádají nájezdy na termitiště a pak si ty termity odnesou jako kořist. Tohle je Splendid Climbing Mouse. Oh, very splendid. Tohle je zase Brazilian Spiny Tree Rat. A tohle je, přátelé, Garden Tree Boa. To je had. A tady je teda tarantule, ale Eva tady zrovna není. Takže. A ty jsme si teda všimli až na té fotce, no. Ale to se mi líbí, jak tam v té francouzské báně je to jako tak živý, že kolikrát prostě na
na fotkách něčeho člověk tam nachází jako okolo nějaký jiný zvířátka, co tam byly a neviděli. Garden Tree Boa je typický had, který ho v noci najdete, protože leze po stromech a svítí mu v oko. Už jsme jich viděli několik, viděli jsme je v Ekvádoru, viděli jsme je v Brazílii, tam je vždycky našla Eliška. To je takový její oblíbený had, ale tady jsme si je teda nacházeli i bez Elišky. To je psohlavec orinocký. A ten pavouk je sklípkan chluponový. Teď si prošměla sklípkana. Močák přesně nikdy mám odejít. Tady je želva. To je Giba Togdhery Turtle, bousítka Giba. Pavouk. To je sekáč. Je. A je UV. Mohli chodit na diskotéku. A to je štír. Štíři jsou to, u čeho jsme přišli, nebo kde jsme poprvé slyšeli o UV hledání. Protože dole v Americe, v Arizoně, kamarádi měli UV lampičku na hledání štíru. Tak to jako fakt funguje. Co na nich svítí? No oni, když na ně posvítíš, tak... A co za materiál? Já nevím. Já nejsem štír. Některý motivy se špatně fotějí dlouhým ohniskem. A to je hudba. A to je kreveta. A to jste furt na té cestě na východ od toho kaje? Jo. Už je ta kreveta na suchu? ne, to je ve vodě. To je ve vodě. Tady během té noci, to jsem trochu přeskočil, jestli si pamatujete tu fotku té paky, tu nepříliš kvalitní, tak my jsme další paku potom viděli v noci u letiště v Saudu, která by přeběhla takhle, jako prostě takhle by přešla 5 metrů přede mnou přes silnice, mě se jí nepodařilo najít ve foťáku. Takže jsem ji nevyfotil a taky jsem si ani neprohlídl u toho, jo? Protože jsem ji fotil na tom foťáku. Tak když jsem tady u kempu Bonaventure v noci potkal paku, tak jsem ten foťák nechal vyset přes rameno a prostě jsem si ji prohlížel. Takže fotku paky nemáme, prostě paka je prokletá. Lesík? Kolibřík? Honzo, No? už se blížíme 30 minut. Jo, musíme mohli udělat pauzu. Uděláme pauzu.